Dámy a pánové, vážení diváci, dneska jsme se sešli s Danem Vávrou, tvůrcem mnoha českých her a mnoha ne. Tvůrcem významných českých her a nyní tvůrcem blížící se hry KCD 2, Kingdom Come Deliverance 2. Takže Dané, kdy to tady konečně bude? Už se na to těšíme. Čau. No bude to tady 11. února, hleda, že by ne. ale no, 11. února snad. To je trošku později, než jsme čekali, ale předpokládám, že to je veliká věc. Podle toho, co jsme viděli za ukázky, tak to vypadá, že to je skutečně velký projekt. A předpokládám, že mimo to, že jste si pro nás připravili velkou hru, tak si určitě připravujete nějaký DLCčka. Máte něco takového vymyšleného? Připravím DLCčka ve skutečnosti, ale pro mě teď už teda v tuhle dobu, kdy tohle vyjde, asi by mě nebyl oznámený. Minimálně nějak rámcově, ale pro mě je to naprosto teďka předčasná věc. Já mám starostí s tou hlavní hrou pořád ještě, takže DLCčka jako vůbec vlastně úplně neřeším zatím. Předpokládám, že máš starosti, protože to bude větší a lepší než jednička. No mělo by být, tak aby bylo, tak teďka je s tím vlastně nejvíc práce. Že jo? Vždycky se říká, že těch posledních 20% je těžších než těch prvních 80%. Tak to tak nějak jako odpovídá. Moje práce ve skutečnosti je teďka už hlavně prudit. To znamená jako hrát to a hledat na tom chyby. A na rozdíl od testerů, že mám nějakou moc nepoukazovat jenom na zjevné chyby, ale i na chyby, jako že něco není tak, jak by mohlo být. Ne, že to je vyloženě špatně, ale že by to mohlo být prostě lepší a jinak. A takových věcí je pořád ještě jako milion v zásadě, takže jako to se dá do nekonečna, že jo, ladit, takže teďka tohle ladíme. A já v zásadě opravdu většinu času teďka sedím, hraju, anebo potom zapisuju sáhodlouhý reporty z toho hraní. Jak to bude s hardwareovou náročností? Můžeme čekat, že to bude náročnější, než byla ta předchozí hra? Já to hraju na super duper počítači samozřejmě, ale vlastně mně přijde, že to jede jako dobře teďka a ještě se to pořád optimalizuje. Já mám počítač, ve kterém si přehazuju NVIDIA 4080 Super a Radeon 7900 XTX, tak jako abych jako oboje dvoje tak jako vyzkoušel. Máme tam nastavení, kterému říkáme experimentální, takže jako vlastně nedoporučený na normální hraní. Ale je to úplně jako extrém, všechno je tam prostě úplně na max. A ve 4K mi to jede prostě okolo 50 na tady tom nastavení. Takže když to někdo bude hrát ve Full HD nebo ve 1440p o 2 levely horším počítači, tak si myslím, že jako vlastně to experimentál je taky pro něj dosažitelný nastavení. Já kdybych si to asi hodil tady na té sestavě jenom do Full HD, tak to pojede prostě, předpokládám, že někde okolo 100, možná 80. Takže jako za mě dobrý, podle mě jednička takhle dobře jako vlastně nejela a vypadá to snad líp než jednička, dost doufám, takže jako za mě to je zatím vlastně docela pozitivní tohleto. Co konzole? Počítáte i s konzolemi? S konzolou verzí? Jasně. A jako vždycky je to strašný vlastně problém to na ně dostat. Protože prostě teďka jako, jak jsou starý ty konzole, to už je 7 let. To bude něco takového, no. Takže mezi tím ty grafiky jako vlastně jsou úplně někde jinde, že jo. Takže jako hlavně paměť je teda jako u těch konzolí si myslím problém. Ale zase jako jede to tam, makáme na tom, funguje to, ovládání a všechno je na to vždycky jako bylo optimalizovaný, jako vlastně já jsem konzolový hráč a hraju i na PC s joypadem, takže jako ovládání na joypadu, tak to by neměl být problém snad, takže jako jo, budou. Míříte na simultánní launch na všechny platformy, nebo to bude? Jo? Tak to je kromě super. Nintendo teda ne. No. To je super, to je výborný. Jedna z věcí, která určitě bude zajímat každého, je vlastně pokračování toho příběhu, protože vlastně KCDčko končí takovým jako otevřeným způsobem. To je takové jako navádí na pokračování. Takže 2 bude pokračovat v tom příběhu Jindřicha a bude ho rozvíjet dál. No doslova o 2 dny později. Doslova o 2 dny později, takže prostě my o 7 let později si sedneme počítače a budeme hrát Jindřichovi. To úplně naprosto tak, jak odjíždějí do západu slunce, tak tam přijíždějí z východu slunce a prostě jede se dál úplně, jak kdyby jako to bylo naprosto přesně navazuje. A jako je to tak, že ten původní, já jsem teďka objevil, dokonce to mě úplně samotného šokovalo, že jsem objevil fotky z roku 2012. Jakože 12 let starý fotky, jak jsem na troskách a chodím tam po těch lokacích, které jsou teď v té hře. Když jsem říkal, v roce
2012 ještě nevyšla ani jednička, že jo, prostě tak jak to, že už jsem dělal na dvojce scouting. A vlastně mi došlo, že tenkrát byla úvaha, úplně jako teda insane úvaha, že to vydáme všechno najednou. To znamená i to Trosecko, i to Kutnohorsko, že mělo být vlastně v tom prvním dílu. Pak jsme teda zjistili, že to fakt jako by byl asi dost jako overkill na nás. Takže jsme to jako teda rozsekali na jakože 3 akty, což je takový to story. A teď jsou všichni měli strašný zmatek a já teda nechci ho teda přidělávat, ale ve výsledku teda ten akt 2 a 3 je teďka KCD 2. KCD 2 uzavře ten příběh jako a jsou to ty 2 takže akty. Takže můžeme očekávat, že se Jindřichův příběh uzavře prostě v KCD 2. Jo. Super, tak to je skvělý. Já jsem se chtěl právě zeptat ty 2 mapy, ty už to jako do značné míry vysvětlil, tím, že vlastně říkáš, měli jsme 3 aktovku, první akt byla první hra, 2 další akty budou druhá hra. Dá se říct, že ty mapy jsou vlastně jako opravdu, každá je jako jeden akt, no. Takže KCD 2 bude 2krát větší než jednička. Teda. A ono to, ten druhý akt je vlastně kratší než ten první a třetí, ale vlastně teď jsem to kontinuálně celý dohrál, ten první akt, nebo ten jako v té dvojce, tu první část. A trvalo mi to, já nevím, necelých 30 hodin, takže jako vlastně je to zcela plnohodnotná hra. Nutno říct, že dokonce, když to jako skončilo a přesouval jsem se na tu další mapu, tak jsem měl pocit, že by měli jet titulky, že se jako uzavřel příběh a jsme to vlastně měli vydat takhle samostatně a opravdu to rozdělit na 3 hry. Vydělali bychom víc peněz a bylo by to jednodušší. Ale jako, jo no, je to opravdu prostě ty akty takhle jsou a opravdu teda i ten druhej vlastně má jako nějaký finále a tak. Ten druhý teda se týká Trosek, jsou to teda Trosky a okolí. No. A ten třetí akt, ten mě strašně zaujal, protože volí velmi neobvyklou lokaci, volí Kutnberg neboli Kutnou horu, což je vlastně město, podle toho, co nám říkali prostě přednášející, město, které v té době bylo skoro stejně velké jak Praha a možná významnější než Praha. No, bylo to, tak těžilo se tam stříbro, takže to bylo jedno z nejbohatších měst v Evropě. Já bych řekl, že větší než Praha jako nebylo, a bylo to rozhodně druhý nejdůležitější město v zemi, určitě. V té době, kdy byla ta hra, tak mě jako vlastně překvapilo, že ještě to město nebylo úplně na tom jako vrcholu, takže vlastně pořád, když jsem tam chtěl, aby tam jako udělali tam tohle, udělali tam jakože kamenný baráky a něco, tak prostě vlastně mě ty naši poradci historický furt jako ne, to ještě nebylo, to ještě nemůžeme udělat, to ještě tam nebylo. A říkám, to bylo nejbohatší město v zemi, tak prostě tam do prdele mohli postavit takovýhle barák. Ne, nemohli, ono ještě v té době tam bylo spoustu jako dřevěných baráků, takže jako nebylo to tak jako gigantický, jak možná o pár desetiletí později, ale už se to na ten vrchol dostávalo, rozhodně to jako je město evropského významu, no, řekněme. Ale už je to teda velký město, takže vlastně budeme navštěvovat poprvé středověké velké město. Jo, já bych řekl, že vlastně až moc velký z herního hlediska. Dneska je to jádro té Kutné Hory, dneska to historický, jakoby tam, kde bylo to opevnění, že okolo toho a tak. Já nevím, to může mít třeba kilometr na délku nebo něco takového. My jsme to jako skrečli trochu. Já jsem teda maximalista, takže se mi do toho vůbec nechtělo, ale prostě jsme vynechali nějaký ulice a nějakou jako periférii jsme tam jako úplně neudělali celou a tak, takže to město jako je menší, ale v zásadě ten uliční rámec nějaký tam pořád jako je. Občas nějaká ulice vedlejší chybí, ale v zásadě se podle toho dá relativně po tom městě jako chodit. Já to město jako znám dobře, já jsem ho jako prochozený mám. Strávil jsem v něm spoustu času kvůli tomu, že tu hru děláme tam, takže prostě vlastně je to relativně realistický obraz toho, jak to město vypadalo opravdu. A což znamená, že je v něm jako několik set domů, z nichž ne všechny jsou přístupné, zdaleka ne všechny jsou přístupné. To prostě by vůbec, jako za A by to nešlo udělat a za B by to bylo úplně jako vlastně kontraproduktivní z hlediska hratelnosti, protože mít jako někde 500 baráků, které jsou vlastně všechny stejný, protože jako co tam, že prostě, co tam může člověk nastrkat do 500 baráků, tak to jako by nedávalo moc ani smysl. Nicméně i tak je to obrovský a vlastně ono zase, když člověk se chce nějak jako bavit, tak jako furt někde chodit jako na velké vzdálenosti není žádný terno, že jo? Takže prostě to je takový kompromis. Klidně by to možná mohlo být i malinko menší. Come on then, how was it? What can I say? Prague is a whole different... Kutná Hora je zajímavá tím, že se vlastně to stříbro těžilo i pod ní, takže má mít poměrně bohatý podzemí. Máte ve hře taky podzemí?
Máme ve hře podzemí, řekl bych, že docela dost. Není to teda žádná dungeonovka pořád, ale vlastně to město je celý podkopaný a vlastně se dá jako používat. Zase se dá říct, že se dají vykrádat baráky ze spoda. Haha, to zní super. Další věc, která mě zaujala na tom traileru, je, že tam je větší počet takových bitev, kde jako víc lidí, protože vždycky jsme se jako těšili na to, jestli budeme mít bitvy. Jak to bude s bitvami? Co můžeme čekat v KCD 2 s bitvami? No, jsou tam nějaký. Je to samozřejmě, jako pořád je to prostě obrovský technický problém, jo? A jako vlastně i herní problém, protože ono ve filmu to je super, že jo? Tak, ale vlastně ve hře je to mnohem méně zábavný, protože stát jako v chumlu lidí, kde je totální chaos, jako vlastně není úplně něco, co se dá nějak snadno zreplikovat. A ono teda ani v reálu to asi nebude zase taková paráda v tom, jakoby. On to cool vypadá, ale tam pak stojíš a mačkají se na tebe lidi a každý se snaží zabít, tak to vlastně není jak nějaký férový duel 1 versus 1 a kde se můžeš jako předvíst, co všechno umíš. Takže to je vlastně docela těžký udělat tohleto. Nicméně je tam několik velkých prostě takových řezanic, který samozřejmě i kvůli technickým omezením prostě není to prostě Total War, kde stojíš a kolem tebe tisíce lidí, to prostě jako z tohohle pohledu nejde jako úplně udělat uspokojivě pořád. Ale tak jsou tam jako velký bitvy, které vypadají cool a ta v zásadě jako omáčka okolo toho je vlastně super a je to mnohem jako velkolepější, než to bylo v jedničce. Těch věcí tam je tam hodně nějaký dobejování, tam jsou a tak. Novinka, která se bude v KCD 2, jsou střelné zbraně. Víme, že tam budou. Byli jsme upozorněni na to, že to nebude střílečka. Takže mě zajímá, jak to jako bude fungovat. Budeš si třeba mít naládovanou píšťalu a chodit s ní po Kutný Hoře a sejmout nějakýho lupiče nebo zrovna jeden bug, který jsem teďka hlásil, bylo, že když si naláduju píšťalu a strčím si do jako zpátky holsternu, tak se zase odláduje, což mě neskutečně vytočilo. Takže to snad spravíme. Ano, princip je takový, že bys mohl mít naládovanou píšťalu a prostě když teda jako se objeví někdo, kdo by ti jinak dal zabrat, tak ho můžeš prostě krochnout jednou jako ranou. A pak to zase jako 30 sekund jako nabíjet. Takže pokud ten člověk nebude sám, tak máš dost problém. No. Vím, že ty střelné zbraně se dělaly v různých verzích, v různých rážích. Budeš tam mít jenom jako tu malinkou píšťalu, tu základní, nebo budeš mít i ty větší? Hele, v té době prostě zase taková variabilita nebyla, jakože zase bychom tam dělali jako píšťaly 45 a 50 kali, to jako ne. Když se bavíme o variabilitě, tak tam máš mít podstatně větší možnost modifikace postavy, že má mít víc vrstev. K čemu to jako bude? Bude to jenom jako estetický aspekt? No nemá mít nebo... víc vrstev, než měla No vlastně má, má a nemá. Ten systém je v zásadě dost podobný jako v jedničce, jako jenom trošičku upgradelej a co se tam jako hlavně změnilo je, že teďka si můžeš jako dělat víc presetů v oblečení, to znamená, že si můžeš přepínat mezi 3 různýma druhama, můžeš si oblíknout 3 různý setupy a poměrně snadno mezi nima přepínat. Plus ještě si můžeš jako, máme teďka jako vyměnitelný zbraně snadno, jakože máš jako quick sloty na zbraně, to znamená, že si můžeš jako v boji přepnout prostě z meče na sekírku a bojovat dál a takovéhle věci, takže jako je to variabilnější, co se týče ale toho samotného oblikacího systému, ten je předělaný vizuálně hlavně teda, takže ty panáci vypadají jako líp, ale ten princip těch vrstev je vlastně úplně stejný. Což teda kdo neví, teda jen tak, abych to tak jako vlastně máme 4 vrstvy na většinu částí těla, to znamená, můžu si navlíknout jako měkkou vrstvu, to znamená nějakou prošívanici nebo kabát nebo něco, na to si vzít nějakou drátěnou vrstvu, na to si vzít nějaký pancíř a na to si vzít ještě jako nějaký jako přehoz typu nějakého prostě jenom jako erbovního pláště nebo nějakého kabátce, ještě který má třeba nějakou ochranu. To samé na hlavě, tam máme taky hodně víc slotů, na rukách, na nohách, teda na nohách myslím ten jeden slot jsou boty teda, takže tam jsou jako vlastně 3 a ne 4 jako fakticky. Takže jako člověk si může jako vrstvit tyhle libosti, ty věci a máme 3 druhy poranění, že máme sečný, bodný a tupý, takže vlastně každá ta vrstva i funguje na jiný ten typ, takže vlastně to dost realistický systém, ale kdo zná jedničku, tak je to vlastně úplně stejný. Když se vrátím k jedničce, tak jednička měla některé zajímavé DLCčka, které docela měnily charakter hry, jako byla například taková ta oprava vesnice, kdy se vlastně oživoval tu zničenou vesnici. Máte něco podobného třeba, že se můžeš stát občanem Kuttenbergu a bohatnout obchodování nebo něco takového? To ještě asi je předčasný říkat teď. Ale tak jako
Jo, DLCčka budou a taky tam asi budou nějaký jako zajímavé věci. Máme tam teďka ve skutečnosti, ale že co je tam novýho, tak tam třeba, že můžeš kovat, že jsme rozšířili ty minihry, takže teď můžeš jako vyrábět zbraně, nebo i podkovy můžeš kovat ve skutečnosti. To zní skvěle. Co další zajímavé postavy, co třeba Tereza, ženský úděl, bude tam nějaký pokračování? Vrátíme se třeba k nějakým postavám z té jedničky, budeme vyprávět. Nějakým postavám z jedničky se vrátíme, ale ne k tolika, jak asi by, no jako logicky prostě nedává smysl, aby zase to bylo hodně těch postav. A tak samozřejmě tam prostě Henry a Ptáček tam prostě jsou. A pak se vrátí jenom asi 3 postavy z jedničky. A už v té základní hře teda půjde hrát i za jiný lidi. Stejně jako v jedničce jsme teda měli, že šlo hrát za tu Terezu. Ano. Tak teď tam jsou zase nějaké části, kde že bude hrát hráč za někoho jiného chvíli. Ale jinak se tam teda objeví nový charaktery a budou mít nový příběhy. Výborně. Jedna z věcí, která nepochybně zajímá nejenom nás, ale také ubohé obyvatele Kutné Hory je, co se stane, protože my víme, co se stalo po vydání KCD 1 v okolí Sázavy, kde zahraniční turisté bloudili a ztráceli se v polích. Co čeká, že se stane, až vyjde 2? Co to bude znamenat pro Kutnou Horu? Jo, tak já se uznám se starostou, ten z toho má náramnou radost, že jim to zvedne jako turistický ruch. Tak a doufejme, že to bude tak dobrý, že zvedne. Já mám teda hrůzu jenom z jedné věci, a to opravdu jsem od začátku měl velký jako dilema, jestli to udělat nebo ne. V té hře je jedna přírodní rezervace, která je nepřístupná veřejnosti. Aha. Ale je přístupná veřejnosti, jako akorát tě tam prostě budou nahánět nějaký ochránci, že jo, dávat ti pokuty. A předpokládám, že teda ty ochránci teďka budou vybírat víc pokut a přemýšlel jsem, jestli jako to máme dělat nebo ne. A udělali jsme to teda jako, takže prostě... Takže to se pravděpodobně stane. Protože ta area je vlastně cool a je nedílnou součástí toho prostředí, kde se ta hra odehrává, takže prostě ji tam nedat by bylo úplně jako, fakticky jako nemožný. Ale jako je pravda, že se dá asi čekat, že tam jako lidi polezou. No mě hodně zaujala ta Kutná Hora, protože my jsme byli samozřejmě pozvaní na návštěvu, podívali jsme se na ty historické místa a vypadají prostě bombasticky. Když to jakoby srovnám s tou Sázavou, tak tam byly jenom takové jako náznaky té hry a stejně to ty lidi bavilo. Když to v té Kutné Hoře skutečně to historické centrum je hrozně pěkný. To vypadá jako některé lepší části Prahy, řekl bych prostě. Mají tam nádherné historické památky, mají tam tu mincovnu, kde je skutečně královský sál, je tam královská kaple. Já si myslím, že z toho budou ty lidi hotoví. Protože to tam v té hře určitě máte, že můžeš navštívit té lokace. No, tak ten Vlašský dvůr myslíš, to je ta mincovna, no. Tak jo, ten tam jako je celý, tak jako udělaný vlastně, že vypadá i dost podobně jako dneska. Spousta těch věcí, že vlastně nevypadá dost podobně jako dneska, tam třeba nejznámější ten kamenný dům, což je ale jako pozdně gotická stavba, takže vlastně my tam na jeho místě máme jako něco podobného, ale vlastně to v té době se vůbec, mám pocit, že ani neví, co tam vlastně stálo. Že tenhle barák, co tam je teďka to. Ale jako Barbora se třeba jenom stavěla, že jo, tak ta tam je jenom rozestavěná. Takže jako vlastně největší v tradici rozestavěných kostelů. Největší jako atrakce Kutné Hory tam vlastně jako není. Jako. Mě zaujala jiná atrakce Kutné Hory, která už tam není, a to je orloj. Já jsem to nevěděl, ale Kutná Hora měla mít vlastní orloj. No, tam měli... A ten máte ve hře? Jo. Oni měli radnici, která už tam dneska není, protože vyhořela. Oni říkali, že vyhořela, ano, ty průvodce. A to se vlastně teďka nejsem jistý, jestli ale nebyla ještě někde jinde nějaká jiná, kterou tam taky nemáme. Prostě máme tam radnici s orlojem, která tam dneska není. Tak a teď se mi plete, už to je dlouho, co jsme to dělali, takže bych to sice měl vědět, protože ten plánek jsem dělal já toho města a ty budovy jsem rozhodoval, který tam budou já. Ale vím, že tam byla prostě radnice, která vyhořela a vlastně ten blok domu úplně zmizel, kde ona byla, je tam se náměstí teďka. A je tam teda i ten orloj. Tak na to se hodně těším, že orloje mě zajímají, jako astronomický stroje, to je hrozně zajímavý. Takže děkujeme za náhled do toho, co nás čeká a řekni nám, na co se podle tebe můžou hráči těšit? Co je podle tebe to úplně nejlepší, na co se v KCD 2 můžou hráči těšit? Já jako doufám, že to bude prostě takový celý velkolepější, lepší. Když jsem teďka dohrál ten první akt 2, druhý akt celého toho příběhu, tak vlastně jsem z toho měl poprvé dobrý pocit, jakože mi to přišlo, jakože to vlastně byl jako poměrně už jako opravdu, jakože byla jízda a byl to jako dobrý zážitek a věci se tam děly jako prostě, že jsem jako ani na chvíli, hrál jsem to jeden den 14 hodin v kuse, protože mě to bavilo.
což jako je vlastně dobrý znamení. To je známka, že to funguje. Spousta věcí tam ještě jako prostě byla, že mě strašně ještě jako štvaly, což ale ještě doufám je čas jako s ním něco udělat. Ale jako ten celkový zážitek byl fakt jako vlastně docela už jako jsem s ním byl spokojený. A vlastně jako vizuálně se to posunulo, ale teď nemyslím jenom to, že jako grafika je něco, má to větší rozlišení nebo něco, ale takový ten celkový dojem, když člověk prostě tam vidí cutscénu a baví se tam lidi a jak je to i zahraný a tak prostě celý to působí tak prostě víc jako filmově a dodělanějc a vymakanějc než prostě ta jednička. Takže to je vlastně trošku ten zážitek jako naboostovat prostě a je to vlastně dost podobný, ale vlastně je to, co to mělo původně být, doufám. Tak jo, děkujeme tě za to, co jsi nám řekl a všichni se budeme těšit na tu hru a určitě se to zahrajeme, jakmile to vyjde. Dík. Těšte se.